tohle by snad stačilo, ještě jich mám 5, tak je použiju někde. Jo, to se to lítá, když máš elektru. Elektru. Já si zaletím vyspat se. Ať je to nad... A naházím kobele. Můžu zase něco pobrat. A další level horníka. Ještě taky pryč. Milé, co ty tam děláš? Red Cod Mobile, no do roku 2030 za dobré hraní. Jinak tě tam vítám na TikToku. Někomu vadilo, že jsem dobře hrál a dostával levej prask. Takže tak. Gunpowder, ten se může hodit taky. Tady ještě je Undezit. Jiný gun. je dobrý. Samíku, vítej taky na TikToku. To už je takový malej kopiček. Je, já jsem to rozbil. Ty emeraldy bych tady nenechal. Jich má málo. Jaká verze? 1.21. Maximálně. Jak vítej, přeju krásný večer, Dave. Tady se někudy vylezám. Jo. No, ale nemusel bych spadnout dolů. Těsný. Tenhle zbytek nechci zatím jako demovat. Že ho nepotřebuju. Odkryvat. No nic, zaskočím dom. Jo, nežíš vykýblu, jo. Co říkáš na to, co jsi dodělal?
Teďka domy nechápu, řeky, přesně. Si pak hodíme Discord, jestli to bude možné. A jo, dík, že jsi mi pomohl.